Tak, čau lidi, já jsem Jakub a tohle je můj kolega Pavel a chceme vám představit nový datagrid Kneta. A vlastně říkat, co ten datagrid umí, to každý víte, ale spíš se zaměříme na ty featurey a představíme vám právě to, co je prostě. Kolem Kneta se točí strašně moc datagridů. Nejpoužívanějším je opět Grido a vlastně hledali jsme datagrid, který by nám nejvíc vyhovoval a nějak jsme prostě marně hledali ho. Tak jsme si prostě napsali svůj. Tak ahoj, já jsem Pavel, jsem byl tu představený. Co mám načít, prosím tě? Já navážu na Kubu, proč jsme ho začali psát. Je tady spousta datagridů a všechny jsou tak špatný, protože používali jsme samozřejmě nejpoužívanější opět Grido a další jsme zkoušeli, ale já mám hrozný problém s tím, že potřebuju vybrat kus dat, potřebuju to vyfiltrovat, potřebuju, já nevím, dva datasourcy a ten datagrid má třeba 20 000 řádků. Já nevím, jak jste schopni to napsat. Já si nám samozřejmě trochu srandu, opět by toho umí mnohem víc a jsou jiný gridy, které jsou menší, ale snažili jsme se to napsat tak, aby to bylo co nejmenší, co nejvíc rozšířitelný a to byla asi taková základní kick. Nebudu představovat, že to umí všechno filtrovat a umí to všechno sortovat a exportovat. Stačí obrázky. Ne, nemám obrázky. Ale máme demo, co? Demo, tak pak můžeme ukázat demo. Já bych schopil tam ty. Feature, které nemají ostatní grida, jsou například ty, co vidíte. Hodně gridů má zobrazení strobového výpisu, ale nemá třeba načítání anexový těch potomků, celá škoda. Tohleto grido má výpis nebo zobrazení zase anexový načtení detailů té položky, který se tak hezky vyslajduje pod ten hlavní řádek a pak už se zase jenom to druhé načítá ze serveru. Když se načítá nějaké anexový data, tak se nemusí pokaždé načítat celý grid, ale může se načíst jenom jeden řádek, což taky často spoří čas a zátěž a nevím, co je všechno. Hromadní akce moc lidí asi nepoužívá, ale když to někdo používá, tak je třeba používat to nějak zajímavěji, než jenom ty jednolevelové, co jsou na ostatních gridech. My třeba často používáme, já nevím, změnit stav objednávky na nějaký stavy, nebo odeslat více lidem, nebo podobně, tak to bude taky docela hezky řešený. Exporty tady jsou taky připravený, jedna připravený CSV export, anebo stavej vlastní kloubetky těch exportů, buď filtrovaný nebo nefiltrovaný. A další si můžete to vidět featurey na webu asi. Jak třeba se to odpoví? Ano, takže samozřejmě nepředpokládáme, že bychom okamžitě skončili s vývojem a chceme nějak dál pokračovat. A tím největším to největší, co bychom chtěli do budoucna udělat, je pokryt to 100% testama, což momentálně už tak úplně není, bohužel. Vytvořit nějakou komponentu na modální okna, který umožní datagridu zpravovat záznamy snadněji. Potom na frontendu schovávat jednotlivý sloupce přes column toggle a přesouvat drag and drop sloupce. A jenom taková otázka pro vás všechny, až si třeba budete hledat, co to vůbec je, tak bychom byli strašně moc rádi, kdyby každý váš nápad jste napsali do issue a třeba je poslali pull request. Další věci jsou další balíčky z rodiny, o kterém vám taky řekne něco Pavel. Tak to přednáška do datagridu, tak nebudu toho říkat tolik, spíš bych jenom chtěl říct, ať se do toho repozitáře kouknete, nebo do těch repozitářů,
protože, jak jsem říkal, rád píšu ty věci tak, aby měly fakt málo řádků, aby nebyly obrovský a aby byly fakt jednoduchý. Takže všechny ty balíčky jsou fakt jednoduchý, nepochopený a když tak přepsání, takže se tam podívejte. Jo, to jsou ty balíčky. Jo, tak, tak třeba určitě je hodně programátorů jiných, já jsem taky jiný, tak třeba ten directory register, tam je to zajímavý, že vám zaregistruje všechny služby z adresáře, který si definujete v konfigu a nemusíte vypisovat, tak to je docela fajn. A rychlý, a mým. To je všechno. Demo. Máš ještě demo? Jo, na té stránce tak můžete najít všechny balíčky, které tam jsou, i s dokumentací, některými dokumentací na GitHubu. A já bych dokumentaci kod. Prosím. Jo, ty začínám. Samo dokumentaci. Co, velký? Špatný počítač. Tak třeba ten detail toho rohu, který je takový s jednou Axově načté a pak už se to jenom tohle, takový hezký, třeba když si tady, jo, jsou tam takový hezký klikátka animovaný, tak se vám taky bylo vidět. Když takhle, tady jsou ty více urobnění, jsem jim potřeba něco vysvětlovat. A tenhle úplně nemůžu klikat. Jo, data source jsou asi takový klasický, které jsou potřeba představovat. Jo, určitě jo, tam je rozhraní pro to. Je to moc složitý. Jo, nějaký zajímavější asi filtry třeba jsou tady více prvkový, třeba datum od to taky nemá úplně hodně gridů. Nebo třeba takový column link, kde si můžeš rovnou někam odkázat. Je tam šablona, kterou když rozšíříte, tak můžete definovat ty bloky, to jsem viděl, myslím, u Twigridu, tak jsem tu myšlenku skopíroval, aby to bylo tak kompletní. Tady je ten view, ten se asi musí ještě trošku dodělávat, zase se Alexovi načte a pak už se jenom tohle. A myslím, že bychom mohli skočit. Konec. Chcete se něco zeptat třeba? No, Pablo, když mám to ten výpis i dělat potom na jednotlivém řádku, takže řešíte tam výpis třeba, chci dělat třeba, jak máte nějakou tabulku v databáři a tam má nějakou vazbu, chcete vypsat data z té první tabulky, ale i z té vazby, že ti nějaký kuby, spíš jak to řešíte, jak se to řešíte u vás? Asi joinen. No, to je... No. to získáme dát, ale třeba výpisu. Jak vlastně zadefinujete ten sloupec, aby to vypsalo ty data automaticky? Máš třeba vzniklo mail adresu a adresu máš druhé tabulce. Když jsi dělal do pola. No, když uděláš join, ale co když je tam těch 20 víc, tak chci řešit join automaticky. No, chceš je řešit automaticky a vypsat. A jak tak budeš řešit filtrovat? Když tam třeba budeš mít join do tabulky a budeš tam mít stejné sloupce. No jde o tak, jak to zapíš, kterou zavázíš do toho sloupce, jo? To znamená, co tě jako strukturu má tím dala sloupce. Já si spíš myslíš, že join, ne? Takže když budu ten join, tak tam budu mít, jako by měl se ty položky, se na tebe další lety tam. Spíš nějaký vlastní custom render nebo něco. Jsou tam custom rendery, custom condition, tam ty filtry, takže si čtete za to, že to bylo psáno. No ty smysl jako popisování na těch dalších pohledů, pak to mě ukázalo. Tohle bych možná nechal potom. Jo, jo. To je prostě, jak se tak stát. Potom jak se jako renderuje ten data slot. Tak jak si člověk postaví, tak něco lepší. Když si nastavíš vůle, tak si chci dovolit, že to by bylo OPHP, a kdy mluví tam stát. Skvělá kola, to se zobrazí, jak se s tím podívat, to se tam
Jestli umí multisort přes více sloupců. Multisort, ne ten drag and drop, ale multisort jako řazení sloupce. Je to myšleno? Momentálně to neumí v tom smyslu, že by mohl šlo řadit zároveň podle více sloupců. Zatím ne. Jak se definují input políčka pro filtr? Filtry i sloupce i další věci tam jsou třídy a můžou mít i všechny věci, svoje vlastní šablony, i bloky tam jsou proto definované, takže i filtr může být úplně custom. Je tam vždycky k dispozici formulářové probleme. A umí to součty na konci tabulky, jsou tam součty, je tam vždycky kolik je zobrazených položek, kolik je všech položek. Cože, to bude hodnot? Asi ne. Ne. Ne, nevíte. Cože, to bude hodnot?